Krásný sluneční den, dámy a pánové. Jsem velice rád, že vás můžu přivítat na dalším webináři InShopu, který se bude týkat využití InShopu a SEA. Já vás teď poprosím o krátkou technickou kontrolu a v ovládání, které máte na svém počítači, klikněte prosím na takovou tu zvednutou ruku, abych věděl, že mě dobře slyšíte a vidíte obraz. Tak, vidím u sebe na monitoru, že by všechno mělo být v pořádku, takže můžeme začít. Náplň dnešního semináře nebo webináře je využijte všechny možnosti InShopu pro kvalitní SEO. Já se jmenuji Tomáš Dudek, jsem manažerem divize Zoner InShop a budu vás celým dnešním webinářem provázet. Na svém ovladacím panelu máte ještě možnost taky psát dotazy a já vám taky budu posílat odkazy, kde najdete nějaké užitečné informace nebo užitečné věci. Jaký bude obsah dnešního webináře? Začneme krátkým obecným úvodem, jak vlastně fungují vyhledávače. Podíváme se i na tu část, na tu hodně praktickou, ale nepříjemnou část, kdy nás mohou vyhledávače penalizovat a za co. Řekneme si, jak navrhnout strategii pro SEO. Při dalším bližším rozdělení se podíváme na tzv. On-page faktory a jak se dají nastavit v InShopu. Podobně to bude s off-page faktory, ty pojmy si vysvětlíme během chvilky. Samozřejmě se zaměříme na to, jak je InShop propojen se srovnávači zboží. Samozřejmě, když už provádím nějakou činnost, a zvlášť na internetu, tak potřebuji nástroje k tomu, abych dokázal vyhodnotit, zda kroky, které jsme podnikli, jsou správné a zase nám vyplatí. Teď nám tady Windows poslal nějaké upozornění. Dále se podíváme na to, jak může vypadat taková SEO analýza, z čeho se skládá, a samozřejmě na závěr mám pro vás dnešní nabídku. Tak a můžeme se pustit do prvního bodu, a to je... Aha, děkuji za pozornost a na závěr. Tak to jsme to stihli rychle, teda, celý webinář. Tak, trošku se nám to přehodilo. Takže opravdu teď už budeme pokračovat. Samozřejmě věřím, že i vy fandíte českému hokejovému týmu. Takže, co je vlastně SEO? Můžeme říct, že SEO vlastně není optimalizace pro vyhledávače. I když to slovný název zní Search Engine Optimization, což znamená přesně ta optimalizace pro vyhledávače. Ale SEO je především optimalizace pro naše zákazníky. Pokud budeme provádět SEO, jde nám o to, abychom byli viditelní ve vyhledávačích bez placení reklamy, aby nás zákazníci našli na ta klíčová slova, která potřebujeme, a aby samozřejmě u nás nakoupili. Obecný úvod. Toto je nějaká definice z Wikipedie, kdy v podstatě základem toho SEA je velká řada opravdu úkonů, která nám pomůže s tím,
že v takzvaném přirozeném vyhledávání, to znamená, pokud zadám do Google anebo Seznamu klíčové slovo, zase ten Windows nám nedá pokoj. Pokud zadám klíčové slovo dřevěné hračky, tak aby se můj shop umístil na první stránce v té nejlepší pozici někde nahoře. Taky jste se možná setkali s pojmem SEM, což je taky marketing pro vyhledávače ve vyhledávačích, ale spíš se tam zařazuje ta placená reklama, kterou znáte jak z Google, tak ze Seznamu. A tady mám ilustrační obrázek, jak to vypadá například u toho Google a co je SEO. To jsou ty přirozené výsledky vyhledávání a co je ta placená reklama SEM. Obecně můžeme říct, že vyhledávače budeme se dneska bavit pouze o dvou hlavních vyhledávačích, jako je Seznam a Google. Tak tyto vyhledávače hodnotí naše stránky určitým číslem, určitou stupnicí. A u Seznamu se jmenuje tato stupnice anebo to kritérium S-rank. U Google je to PageRank. Je to nějaká číselná hodnota, konkrétně u toho S-ranku, která je od 0 do 10, nebo taky bývá uváděna od 0 do 100. S tím, že samozřejmě čím vyšší to číslo je, tím je ta stránka oblíbenější a tím vás bude ten vyhledávač ve výsledcích hledání upřednostňovat. Podobně je tomu u PageRanku, s tím, že to je zase obecná hodnota společnosti Google a zase čím vyšší číslo je, tím kvalitnější z pohledu vyhledávače ten váš e-shop je. Číslo 10 mám pocit, že snad v tuto chvíli nedosahuje nikdo. Pár společností, několik opravdu dosahuje čísla 9, co se týká PageRanku. A to jsou světové společnosti, jako je třeba CNN. Pro vás existuje určitý nástroj, který se jmenuje xrank.cz a já vám to tady hned můžu poslat, kde si můžete ověřit, jak jste na tom s vaším e-shopem. Stačí tam zadat URL, to znamená internetovou adresu vašeho e-shopu a dovíte se, jak vám vychází S-rank a PageRank. Taková doporučená hodnota, anebo běžná hodnota u e-shopu S-ranku je od 40 do 60 a u PageRanku je od 3 do 5. Pokud dosáhnete čísla 5, jste na tom s vaším e-shopem velice dobře. Dostáváme se k trošku nepříjemné části, co nám vyhledávače mohou způsobovat. A to je penalizace. Penalizace je v podstatě určitá pokuta za to, že jsme se snažili ten vyhledávač nějakým způsobem oblafnout. Samozřejmě, že o to se snaží téměř všichni, ale jsou popsány metody, které jsou vyloženě zakázány a které se porušovat nesmí. První třeba takovou metodu je používání skrytého textu. To znamená, náš zákazník sice ten text nevidí, ale vyhledávač, protože se dívá do toho kódu stránky, tak ho přečte, ale samozřejmě dokáže i zjistit, že ten text je pro zákazníka skrytý. To znamená, že vyhledávači podsouváme jiné informace než zákazníkovi.
A to se samozřejmě vyhledávačům nelíbí. Podívejme se na to tak, že v podstatě vyhledávač se dívá na ty vaše stránky, na ten váš e-shop jakoby očima zákazníků. To znamená, snaží se do toho vnést ten lidský pohled a říct, že ano, to, co je důležité pro zákazníka, to je důležité i pro mě, pro vyhledávač, a proto tu stránku jsem schopen upřednostnit a zviditelnit. Další metodou je crawling, to znamená, že vyhledávačům podstrkáváme jiný shop nebo jiné informace než našim zákazníkům. Dalším účelem nebo penalizace nebo dalším postihem za nedodržení může být použití nerelevantních klíčových slov. Například, když prodávám hračky, tak tam asi nebudu propagovat nějaké když prodávám teda dětské hračky, tak tam nebudu propagovat například stavební materiály. Samozřejmě nejlepší je používat unikátní text, takže zkuste v co největší míře omezit kopírování textů z jiných stránek shopů nebo z jiných nějakých propagačních stránek. Pokud se ty stránky objevují vícekrát, nebo ten text na stránkách objeví vícekrát, může dojít zase k tomu, že vyhledávač řekne, tak to už tady jedno mám, tak proč bych to zobrazil znova, a zrovna u vás ten použitý text může vyškrtnout. Samozřejmě penalizace i za nějaký škodlivý software, to znamená, pokud se u těch shopů se to obvykle nestává, ale bývají stránky, kde můžou být použity určité viry pro dolování softwaru nebo pro dolávání informací z vašich počítačů. Co je vlastně náplní SEO? Tak mezi hlavní cíle samozřejmě patří nalézt a použít vhodná klíčová slova. Ta, která odpovídají vaší náplni, a ta, která vaši zákazníci hledají. Dalším krokem je zvyšovat úroveň, počet a kvalitu zpětných odkazů. To znamená, že to je to, co zpětné odkazy jsou v podstatě všechny odkazy nebo na váš e-shop z ostatních stránek, z ostatních katalogů. Dostaneme se k tomu zase blíže. Samozřejmě náplní je zlepšovat pozice ve vyhledávačích, zvyšovat tím pádem návštěvnost a potažmo i vaše tržby a obrat na e-shopu. Jaké k tomu používáme činnosti? Základem je samozřejmě analýza. Analýza toho, v jakém stavu se momentálně nacházím. To znamená, abych mohl podniknout jakékoliv další kroky, musím se přesně podívat detailně na svůj e-shop a říct si, v jakém stavu se nyní nachází. Důležitá je samozřejmě taky analýza konkurence a porovnání toho, proč se konkurence umísťuje ve vyhledávačích výše než můj e-shop. Jestliže mám zpracovanou analýzu, tak můžu pokračovat dál a dostávám se k tvorbě obsahu. Obsah pro mě znamená podrobné popisy produktů, popisy a podrobné popisy kategorií, vůbec jako celá struktura stránky, provázání toho mého e-shopu. Za chvíličku se dostaneme ke konkrétnějším věcem. Dalším bodem je kontinuální práce na link buildingu. V podstatě to znamená, link building znamená zpětné odkazy. To znamená, že pokud už mám vytvořené nějaké zpětné odkazy, snažím se je dále rozšiřovat. Protože toto patří k jednomu z hlavních kritérií, co označuje kvalitu naší stránky. To znamená, i toto se projevuje ve velké míře v tom S-rank a PageRank, o které jsme před chvílí mluvili.
A samozřejmě pokud už nějaké kroky podstoupím, tak se musím zaměřit na to, musím si zjistit, zda ty kroky byly správné, to znamená, že je musím změřit a vyhodnotit. Strategie pro SEO je v podstatě jasná. Za prvé si musím určit cíl. Dále si musím vybrat, kterým směrem se budu zaměřovat. Musím použít správné nástroje a správně vyhodnocovat. Pokud nemám jasně stanovenou strategii, může dojít k velkým problémům. Jednak můžu ztratit čas, taky můžu ztratit peníze a samozřejmě ta práce mě přestane bavit, když nebude mít žádné výsledky. Opět se dostáváme k tomu, že strategie vzniká na základě podrobné vstupní analýzy. Pokud chcete uspět při vaší optimalizaci, tak potřebujete dvě věci. Buď peníze, anebo čas. Buď váš čas, kterým tomu budete věnovat, a který se tím pádem zhodnotí, anebo peníze, které vynaložíte na to, aby se vám o toto SEO, o tuto optimalizaci někdo postaral. Ať už to bude váš interní zaměstnanec, anebo externí firma. Dostáváme se k základnímu rozdělení pojmu. SEO v podstatě pojmy v SEO dělíme na dvě základní kategorie. Takzvané on-page factory a off-page factory. Obě dvě tyto oblasti jsou důležité. Nedá se dělat jedna bez druhé. To znamená preferovat například ty on-page factory, to jsou ty věci, které se týkají přímo vašeho e-shopu, a nezabývat se těma věcma off-page, to znamená mimo váš e-shop. Vždycky musí fungovat oba dva ruku v ruce. On-page factory. To jsou v podstatě, to je vlastně obsahová část vašeho e-shopu. To znamená, týkají se především nebo pouze vás a vašeho e-shopu. Ty si můžete velice snadno sami ovlivnit. Co se týká off-page faktorů, tak tam už je to trošku složitější. Samozřejmě, že i ty můžete do značné míry ovlivňovat, ale tam už může nastat určité omezení, kdy například už nebude mít smysl zapisovat do nějakých katalogů firem, které vám váš e-shop, které vám nic nepřinášejí. To znamená, že off-page faktory jsou především zpětné linky, to znamená odkazy z jiných stránek na váš e-shop. Jak jsme řekli, on-page faktory jsou přímo spjaté s obsahem stránky. Správné použití těch on-page faktorů patří společně se zpětnými linky k základům pro vyhodnocování ze strany těch vyhledávačů. To znamená, obsah a zpětné linky bychom mohli říct, že tvoří základ toho, jak se na vás vyhledávač dívá a jakou vám dá známku. U S-Rank jsme říkali od 0 do 10 anebo od 0 do 100 a u PageRanku to bylo od 0 do 10. Mluvili jsme taky o tom, že v obsahu jsou důležitá klíčová slova, která odpovídají vašemu prodávanému sortimentu, která vypovídají co nejvíc o vašem e-shopu a o kterých víte, že je zákazníci budou na vyhledávači hledat. Ten text, který používáte,
nejedná se o to, abyste použili všechny klíčové slova u každého produktu. Ta klíčová slova by měla být jasně rozdělena a hlavně pěkně použita v textu, což znamená, že to bude čitelné jak pro zákazníka, tak vyhledávač bude spokojený s tím, že těch klíčových slov není moc, ale je jich přiměřeně. A dostáváme se opět k tomu, že obsah na vaší stránce je králem. Obsah je král. Takové optimální rozdělení klíčových slov na stránku je zhruba 2 až 8% z celkového textu. Teď se už dostaneme k praktické ukázce. To znamená, kde tyto on-page faktory nastavit v manažeru. Základním, nebo dá se říct, hlavním on-page faktorem je titulek stránky. Je to v podstatě název vašeho e-shopu, který, když si zadám do Google, tak, například shop, malý pomocník, tak titulek stránky je to, co se mně objeví tady hned nahoře a říká mě, že malý pomocník, to znamená hračky, potřeby pro děti a plavecké pomůcky. Takže toto je titulek stránky. Je důležitý, protože je to vlastně první informace, kterou zákazníkovi Google nabídne o tom, čeho se vlastně ten e-shop nebo ta stránka týká. V manažeru pustíme si nyní manažera a podíváme se, kde se ten titulek stránky nastavuje. Takže máme agendu nastavení internetové části e-shopu. Určitě už víte, že v podstatě toto nastavení se skládá ze 4, ale přitom 3 nejdůležitějších částí, jako je vzhled vašeho e-shopu. Dále tady máme konfigurační parametry, což znamená, že v této sekci si můžu vypnout a zapnout, co se má a co se nemá zobrazovat. A dále to jsou texty prodejny, to znamená texty e-shopu, kde si nastavuju, jakým způsobem se tam má ta informace zobrazit, to znamená jak textově. Takže chceme nastavit titulek stránky, zvolíme si agendu nastavení internetové části e-shopu, texty prodejny a jsou to informace o prodejně hned první záložka ve stromu. A tady máme přímo název prodejny. Je zde nastavený nějaký základní text, internetová prodejna, ale já si můžu samozřejmě použít vlastní text, který tady mám, InShop Demo Store. Podíváme se na další faktor, a to je popis stránky. Popis stránky je zase to, co mě třeba ten Google nabídne, jako trošku podrobnější popis té stránky nebo toho e-shopu. To znamená, tady mám napsáno malý pomocník, internetový obchod pro rodiče a děti, nabízí hračky a tak dále a tak dále. Tento popis je omezen na 256 znaků a teď si nejsem jistý, ale to znamená, že pokud je delší, tak už se tam zobrazí jenom tečky. Ale zase je to vlastně ta první informace, kterou zákazník dostane o tom, jestli má smysl pro něho
se na ten e-shop, na ten odkaz vůbec kliknout a podívat se, anebo jestli si najde radši něco jiného. Popis stránky se v manažeru nastavuje na stejném místě jako název prodejny a je to popisek description. To znamená, tady si můžu napsat, je tady zase nějaký předefinovaný text, který nás ale nemusí zajímat, a tady si napíšu svůj vlastní text, popis mého e-shopu. Určitě víte, jak pokračovat dál, to znamená uložit a můžu to rovnou odeslat na server. Můžeme si zkontrolovat, že nám to všechno proběhlo v pořádku. Momentálně mám na e-shopu popis stránky, takzvaný description, internetová prodejna na platformě Zoner InShop 4. Tak, když já si tady zobrazím strojový kód, což je vlastně to, jak to vidí ty vyhledávače, tak vidím, že momentálně v takzvaném tom meta tagu je popis internetová prodejna na platformě Zoner InShop 4. Tak, ale já jsem si ho změnil na popis mého e-shopu, dáme odeslat a pak se podíváme, jak se nám ten popis změní. To je popis stránky, nebo popis e-shopu, který se zobrazuje na každé stránce, od hlavní stránky až po detail. Takže toto si tady zavřeme. Podíváme se znovu na ten e-shop. Počkáme, až se nám načte. Podíváme se na kód z pohledu prohlížeče. A vidím, že popis stránky se mě změnil na popis mého e-shopu. Zmínil jsem to už, ale stále to budu připomínat. Důležitý je jedinečný obsah textu na vašem e-shopu. Obsah je král, znovu připomínám. Jedná se ale nejenom o popis v produktech, u produktů, ale i popis u kategorií, což je u většiny e-shopů prozatím pořád jako podceňováno. Tady máme zrovna obrázek, jak využívá popis kategorie malý pomocník. Vidím dřevěné hračky, dřevěné didaktické hračky, hračky pro rozvoj motorových funkcí, trénink, trpělivost a pečlivost, rozeznávání tvaru a barev a další. Samozřejmě ten popis nemůže být dlouhý přes půl stránky, aby to zase zákazníky neunavovalo. Ale 2-3 věty tam určitě doplňte. Jednak zákazník si může obecně přečíst, čeho se ta daná kategorie týká, a za druhé to bude velké plus pro vás z pohledu vyhledávačů. Jak nastavit text v kartě produktů, to určitě víte. Doporučujeme, abyste, podíváme se teda na toho manažera a děláme se na nějakou kartu produktu. A co se týká textu, je určitě lepší, než takový zkrácený popis, jako mám tady uvedený já, použít například notebook Apple a teďka za to doplnit tu MacBook Pro a případně i další parametry.
toho notebooku, kterýma se vlastně odlišuje od ostatních. To samé u třeba když prodáváte košile. Tak vždycky je lepší napsat třeba bavlněná košile s krátkým rukávem, barvy červené. Je dobrý tam opravdu ten název rozvést, jak jen je to možné, protože i vaši zákazníci, uvědomte si, že vlastně každý ten výrobek, každý detail toho výrobku je samostatná stránka. To znamená, jestliže máte, dejme tomu, 1000 produktů na e-shopu, tak minimálně těch 1000 produktů byste měli mít v těch vyhledávačích těch 1000 stránek zaindexováno. To znamená, že minimálně těch 1000 stránek by měl mít ten vyhledávač jakoby ve svém archivu, aby je mohl nabídnout těm, kteří to hledají. Popisy jsou jasný, podíváme se trošku blíž na záložku SEO, kde mám tu záložku rozdělenou na 3 hlavní oddíly. Znamená to, první z nich je oddíl na detail výrobku, rozšíření názvu pro vyhledávače. V podstatě tento oddíl znamená, nebo tato část je nastavení pro takzvané srovnavače zboží, kdy já můžu použít na svém e-shopu jeden název, ale pro ten vyhledávač nebo pro ten srovnavač zboží použít druhý název. Ten, který lépe odpovídá tomu, co zákazníci na těch srovnávačích hledají. Můžu použít taky do odkazu ještě další vlastní text. Co se týká parametrů stránky u detailu výrobku, tak říkali jsme si, že je to titulek stránky u e-shopu je to, co nám vlastně popisuje celý e-shop. Podobně je tomu u stránky s detailem výrobku. Je to zase to, co nám popisuje tu konkrétní, ne teďka celý e-shop, ale tu konkrétní stránku toho výrobku. A je to zase to, co ten zákazník uvidí v tom vyhledávači jako první, to znamená zvýrazněné, a toto ho může zaujmout. Vy tady máte možnost použít buď automatický tvar, který vychází z názvu toho výrobku, anebo použít úplně vlastní titulek, který je možné nastavit tak, jak potřebujete. To znamená, v tom dalším titulku použít, nebo v tom vlastním titulku použít další klíčová slova, kterými můžete ten detail produktu podpořit. Podobně je to u popisu stránky. Standardně, ještě se vrátím k tomu titulku, standardně se vlastně používá ten jako titulek stránky, pokud tady nemám nic zadáno, takzvaný nadpis H1, to je ten nejdůležitější nadpis na stránce a to je ten název výrobku. Podobně u popisu stránky, to znamená ten description, se zase standardně používá popis ze záložky popisy. Je to ten krátký popis, ale jelikož tady ten popis už má Google nebo Seznam nějakým způsobem zaindexovaný a už má udělanou, už má rozklíčovaná ta klíčová slova, nebo ty nejdůležitější informace, tak vy mu tady můžete nabídnout ještě další věc, a to je přímo popis té stránky. To znamená, že se nebude generovat na vašem e-shopu automaticky, ale zase můžete rozšířit o další klíčová slova, která potřebujete. To všechno se pořád týká obsahu. Takže všechny je dobré využívat co nejvíce možnosti té záložky SEO, ať už pro rozšíření názvu,
rozšíření titulku anebo změnu popisu. Posledním blokem, který je na té záložce SEO, jsou klíčová slova. Ta klíčová slova v podstatě jsou v dnešní době vyhledávači nepoužívaná. Snad, řekl bych, asi z 99% vyhledávače nepoužívají. Takže v této chvíli to není pro vás podstatná informace a není to podstatný nástroj, s kterým byste museli pracovat. Pojďme se podívat na kategorii stromů produktů. Nebo na jednotlivé kategorie. V podstatě u kategorií rozklikneme si například kategorii počítače. Když se podívám na kartu kategorie, tak mám vlastně stejné možnosti. O popisu a rozšířeném popisu jsem už mluvil. Opravdu využívejte toho. Mám tady i záložku SEO. To znamená podobně jako u produktu. Můj titulek stránky, automaticky generovaný titulek stránky je název kategorie. Když se podívám na náš e-shop, tak tady mám například počítače a tady v titulku vidím, že kategorie počítače se mě objevila a dál následuje název e-shopu. To je standardní funkce, s kterou teoreticky můžete vystačit. Ale pokud chcete být lepší, použijte svůj titulek stránky, kde můžete, jak jsem už se o tom zmiňoval u detailu, použít více klíčových slov. To znamená, já tady můžu napsat počítače, tablety, notebooky. Podobně je to s popisem stránky. Zase standardně bereme do popisu stránky popis kategorie. Ale zase proč nevyužít toho a rozšířit ten popis o další klíčová slova. Tak, teď je důležité zkontrolovat ještě jedno nastavení. Může se stát, že když si tady napíšete nějaký popis kategorie, můžeme si to vyzkoušet. Dáme si to uložit, dáme odeslat na server. Měli jsme to kategorie počítače. Podíváme se, jak se nám to projevilo na tom e-shopu. Když používáte Firefox anebo i Chrome, tak existuje příkaz Ctrl-U nebo tlačítko Ctrl-U, kde si můžete najít, kde se můžete podívat vlastně na ten počítač nebo na ten e-shop z pohledu toho prohlížeče nebo toho vyhledávače, tak správně. A vidím, že ten popis kategorie tady mám. Takže to se nám projevilo správně. Teď ale chci ještě přidat přímo popis, který je viditelný pro zákazníky. A ten se mě tady zatím nezobrazuje. A ten se nastavuje tady. To znamená počítače kategorie, dáme upravit, rozšířený popis, nebo nejdříve dáme běžný popis, je pro počítače a můžeme si tam nastavit i ten rozšířený popis.
to bude. Rozšířený popis kategorie pro počítače. Tak, dáme uložit a zavřít. Provedeme synchronizaci. A pojďme se podívat, co se nám tady ukáže. Počítače. Aha. A co tady vidím? No, vidím, že nic nevidím. Že ten popis, který se tam zadal, tady vlastně nemá. Tak, kde asi udělali soudruzi z NDR chybu? Ten popis by se měl zobrazovat tady, pod názvem té kategorie a nad filtrem výrobců. Takže pojďme si to znova zkontrolovat. Počítače, kategorie, dáme upravit. Podíváme se. Text tady máme zadaný, ten je v pořádku, ale pak tady ještě máme záložku úvodní stránka. Úvodní stránka kategorie. A tady máme 3 možnosti, nebo několik možností. Jedna z nich je zobrazovat katalog a ceník. Ten se nám tam zobrazuje. Zobrazuje se nám tam soupis zboží. To máme správně. Ale my tam chceme zobrazit ještě něco navíc, že jo? Takže musíme vybrat volbu zobrazovat standardní úvodní stránku. A ta standardní úvodní stránka se nastavuje až v tom tlačítku nastavení, kdy si tady volíme, jestli se má zobrazovat krátký popis i rozšířený popis, což tady máme zatrženo. A pak je ještě důležitá druhá volba, a to je umístění stránky. To znamená, kde se nám má ta stránka zobrazovat vlastně. Před seznamem zboží, respektive kategorii, anebo na celé stránce? Na celé stránce ne, protože tam bychom měli potom jenom ten popis a už by tam nebyl soupis nebo seznam nebo nabídka toho zboží. Takže necháme před seznamem zboží, respektive kategorii, a tady mám nějaké podmínky zobrazení, kdy se to má zobrazovat. Takže mi dáme, že se to bude zobrazovat vždy. Není důvod, aby se nám to zobrazovalo jenom při prvním zobrazení kategorie, anebo když nezobrazuje výrobky. Dáme tam vždy. Tak, takže to máme nastaveno a zkusíme. Dáme uložit, zavřít, zkusíme odeslat. Takže datová výměna nám proběhla. Moment překvapení. A máme to tady. Takže máme tady jak popis kategorie, což byl ten zkrácený popis, tak rozšířený popis. Takže důležitá věc. Nezapomenout, když budu používat nastavení, když budu používat texty u kategorie, nezapomenout nastavit úvodní stránku na volbu zobrazovat standardní úvodní stránku. Tak. Se jenom tady podívám na pár otázek. Které mě tady přišly. Ano, děkuju. Když někdo kopíruje vás, tak to je špatný. Tak, tak to teda nevím, co na to poradit. Když někdo kopíruje váš text a vytváří duplicity vašeho textu. Jediná možnost je bránit se tomu nějakou právní cestou. Ale s tím se přiznám,
zkušenosti teda nemáme. Je dotaz, jak vložit text pod výpis zboží v kategorii. Tak, to už je zásah v podstatě do šablony. Momentálně my tam tady tu volbu nemáme, ale pokud to budete chtít, tak se to dá jednoduše upravit. Napište mi, podíváme se na to. Není to až tak složitá úprava. Tak. Pokračujeme dál v dělení on-page faktorů. Samozřejmě ty mezi důležité on-page faktory taky patří pěkná URL. Pěkná nebo krásná nebo fajn URL, možná těch pojmů jste slyšeli určitě více. Jedná se o to, nejenom o to, že ten návštěvník si to dokáže líp zapamatovat, určitou URL, ale taky je to smysluplný popis vlastně té stránky, další popis pro ty vyhledávače. Jak by třeba taková URL měla vypadat, co se týká malého pomocníka, tak tady máme www.malipomocnik.cz, školní, batohy, set, fotbal 3. V podstatě standardně my tam doplňujeme do URL naší vlastně název výrobku. A vy máte možnost si tu URL samozřejmě dál nastavit. Špatná URL vypadá například takhle, že by tam byly nějaké nesmyslné čísla, kódy, obecný název, produkt, anebo taky, když jsou všechna slova spojena v jedno, protože tím pádem je pro ten vyhledávač těžko srozumitelné nebo těžko rozlišitelné, kde to slovo končí a kde začíná. V manažeru je rozsáhlá volba, jsou rozsáhlé možnosti pro nastavení URL. Je to v agendě marketing, nastavení SEO, nenastavuje se tady jenom pouze URL, ale i další věci. Máte tady automaticky už zapnutou od nás volbu používat pěknou URL a nastavení, které doporučujeme, tak si můžete samozřejmě změnit, ale je to, které se běžně používá. To znamená, příklad. Dole, tady v tom boxu žluté, mám ukázku, jak bude vypadat ta cesta, ta URL nebo internetová adresa pro kategorie a pro výrobek. Hodně se používá to, že se používá teďka URL vypadá tak, že mám název domény, to znamená název e-shopu, a když jsem na detailu produktu, tak tam mám hned bez jakékoliv cesty, to znamená bez kategorií, podkategorií, tak tam mám hned název toho výrobku. To si můžete tady samozřejmě nastavit a je to v té volbě stromovou strukturu kategorií v pěkné URL. Používat jen pro kategorie, ale ne pro výrobky. A vidím, že jsem docílil toho, o čem jsem teďka mluvil. To znamená www.doména, to znamená váš e-shop.cz a přímo vlastní název výrobku s katalogovým číslem. To katalogové číslo je dobrý používat. Je to z toho důvodu, že pokud se stane a výrobky si přesunete do jiných kategorií, tak máme na e-shopu, na InShopu máme funkci, která zamezí tomu, aby když máte ten výrobek zaindexovaný u vyhledávačů, to znamená například Google Seznam, tak co se stane? Vy změníte kategorii, ale vyhledávač, protože on samozřejmě nedělá ty změny online, na tom vašem shopu neregistruje online, ale s určitým časovým zpožděním, tak dneska změníte kategorie a dneska a dejme tomu ještě 2 měsíce bude mít vyhledávač pořád ve svém archivu ten původní neplatný odkaz. Ale díky tomu, že tam budete mít uvedené katalogové číslo,
v té adrese, tak zákazník, který klikne na ten jakoby neplatný odkaz, se stejně dostane na ten výrobek, protože my na e-shopu zjistíme, že katalogové číslo je takové, nachází se sice v jiné kategorii, ale tam ten odkaz přesměrujeme. Takže doporučujeme používat, vyplatí se to. Když se podívám na záložky, na záložku formát názvu, tak tady můžu, mám tady možnosti převádět na malá písmena, odstraňovat diakritiku. Samozřejmě, protože s naší diakritikou prostě vyhledávače neumí pořádně pracovat a zákazníkům se to zobrazuje jako nesmyslný řetězec text znaků. Tak, ale je tady znak pro oddělování písmen, slov teda. Takže určitě ho používat. Buď si tady můžete zvolit potržítko, to znamená, že to vypadá takhle, anebo pomlčku a název vypadá takovým způsobem, jakým tady vidíte. Co tady samozřejmě si zde můžete nastavit i různá přesměrování, což je důležité, protože doména www.vášeshop.cz není to samé jako vášeshop.cz. To znamená www není to samé jako bez www. Pro vyhledávače jsou to dvě různé stránky, dva různé e-shopy. K on-page faktorům patří samozřejmě taky semantika stránky, to znamená správné používání nadpisů. Už jsme o tom mluvili, že H1 je vlastně ten nejdůležitější nadpis na stránce, to nejdůležitější sdělení, což je automaticky název výrobku. Jsou tam ještě další podnadpisy. To jsou všechno věci, s kterými se nemusíte zabývat, protože InShop je vytváří automaticky. Samozřejmě si dejte pozor na to, jestli tam používáte na vašem e-shopu nějaké odkazy na počítadla, výměnné banery, aby nedocházelo k tomu, že jednak těch odkazů tam budete mít moc, a druhá věc je, aby byly pořád platné. V okamžiku, kdy nejsou platné, tak zase může dojít k tomu, že můžete být v podstatě penalizovaní. K on-page faktorům patří ještě například i stáří stránky, jak často je ta stránka aktualizovaná, jak dlouho existuje ta doména, bude jakou historii má ta vaše doména toho e-shopu. Celkem se říká, že jich je asi 200. Nicméně pořád platí to, že nejdůležitější z nich je obsah na vašem e-shopu. Já bych teď navrhl krátkou 10minutovou přestávku, to znamená, že bychom začali 11:05, abych vám poskytl čas na občerstvení, na relaxaci, protože těch informací je opravdu hodně. Takže sejdeme se tady za 10 minut a budu se těšit zase u přestávce. Samozřejmě i z toho webináře děláme záznam, takže bude k dispozici asi během zítřka nebo pozítří. Lze měnit slova v nadpisech H3 na stránce zboží. Toto už je zásah do šablon, ale k těmto šablonám máte přístup přes FTP, to znamená, pokud jste tak zdatní, že se orientujete v HTML kódu, tak i toto si můžete sami změnit.
Pojďme k další velké, nebo k druhé velké skupině, což jsou off-page faktory. Jsou to ty, které nejsou umístěny přímo na vaší stránce. Především se jedná o zpětné odkazy. U těch zpětných odkazů je důležitý nejen počet, to znamená, kolik těch zpětných odkazů máte, ale také z jak kvalitních stránek, to znamená z jak oznámkovaných stránek vyhledávači, ty zpětné odkazy k vám přicházejí. Není důležitý jenom ten zpětný odkaz, ale taky, jaký je ten text u toho odkazu a v jaké souvislosti vlastně ten odkaz na té stránce je. Pokud třeba prodáváte ty dřevěné hračky, tak určitě bude mít daleko větší hodnotu, pravděpodobně bude mít větší hodnotu, odkaz na stránku, odkaz ze stránky na váš e-shop, který se zabývá nějakýma recenzema těch dřevěných hraček, než pokud to bude jenom stránka, která bude třeba jako soupis produktu nebo nějaký katalog. Samozřejmě, že o tom jsme teďka mluvili, nejlepší je, když ty odkazující stránky jsou tematicky příbuzné s tím, čím se na vašem e-shopu zabýváte. Ale důležitá věc je tady ta, že mezi takzvané off-page faktory, to znamená ty faktory mimo vaši stránku, se počítají i vnitřní odkazy v rámci celého webu, které ovšem nemají až tak velkou váhu. Nicméně můžete si je ovlivňovat sami a doporučujeme, využívejte je. Zpětné odkazy, takzvaný link building. V podstatě, aby vás jakýkoliv vyhledávač našel, nestačí jen založit e-shop a dál s tím nic neprovádět. Aby se o té vaší adrese vůbec ten vyhledávač dozvěděl, je nutné provést alespoň základní registrace do nějakých obecných katalogů firem nebo do konkrétních oborových katalogů firem, jako jsou třeba firmy CZ, Toplist. Další důležitou věcí je registrace do srovnávačů anebo porovnávačů zboží. Určitě znáte zboží.cz, Heureka.cz, Srovnej ceny.cz. Těch porovnávačů je hodně, je jich možná kolem 100. Řekl bych, že takových 30 z nich je opravdu kvalitních a stojí za to tam váš e-shop zaregistrovat. Registrace je poměrně jednoduchá, i když teďka už třeba zboží.cz zavedlo novinku, že vás nezaregistrují do té doby, dokud nemáte u nich naplněnou takzvanou peněženku a za každý proklik ze zboží.cz si účtují, myslím, že to je minimálně 20 haléřů, pokud to nesou nějaké upřednostněné pozice. Samozřejmě další oblíbenou věcí, která se používá pro vytvoření zpětných odkazů, jsou vlastní podpůrné weby. Takže pokud prodávám hračky, můžu si vytvořit několik vlastních podpůrných webů, které budou tematicky zaměřeny například na vzdělávací hračky, druhý bude třeba na dřevěné hračky, třetí na plavecké pomůcky pro děti a takhle můžu pokračovat a postupně ten seznam takzvaných microsite rozšiřovat. Microsite znamená v podstatě malá webová stránka, která má, dejme tomu, 3, 5, možná 10 nějakých dalších podstránek
ale je zaměřena konkrétně na jednu oblast mého prodeje. My proto používáme naši aplikaci, která se jmenuje InPage, která je v podstatě cenově velice přístupná a uživatelsky dobře ovladatelná. K další možnosti, jak budovat zpětné odkazy, jsou publikace PR článků. Existuje několik nebo spoustu webů, kde si PR články dají uveřejňovat, nebo si můžete vytvořit svůj vlastní blog. Co také v poslední době se hodně rozvíjí, tak je využití sociálních sítí typu Facebook. A samozřejmě jsou další a další možnosti, a to už jsou teďka placené možnosti, jako je třeba nákup odkazu nebo nákup PR článku, psaní do diskuzních for, kde zase ne vždycky musí být ten váš příspěvek zveřejněn. Ale my se podíváme na jeden z nejdůležitějších nástrojů, které potřebujete a které se vám určitě pozitivně promítnou na prodeji, a to jsou srovnávače zboží. Určitě znáte zboží.cz, Heureka.cz, Google nákupy, srovnání cen. Jak jsem řekl, je jich zhruba asi kolem 100, přičemž dejme tomu 30 z nich opravdu kvalitních a stojí za to se tam registrovat. Jak to má vlastně InShop se srovnávači zboží? Každý InShop, každý e-shop automaticky generuje po každé změně takzvaný XML soubor. XML soubor nebo XML feed, jak se tomu odborně říká, je seznam vašeho zboží, včetně zařazení do kategorií, obrázků, cen, nějakých popisů, dodací lhůty, možnosti doručení, možnosti platebních metod, které přebírají tyto porovnávače nebo srovnávače zboží. Přebírají je do své databáze a pokud splňují jejich pravidla, tak jsou tak je ten váš seznam na tom srovnávači zveřejněn. To znamená, že pokud si se registrujete do toho zboží.cz nebo Heureka.cz, tak pošlete nebo nabídnete jim svůj odkaz na svůj seznam zboží a po schválení, že je to všechno v pořádku, že soubor, který nabízíte, odpovídá pravidlům těch srovnávačů, dostanete zprávu, že vás zařadili a vy ten váš produkt můžete na těch porovnávačích najít. Samozřejmě tak i vaši zákazníci. Existují tam samozřejmě další finty, jako jsou placené pozice nebo nabídka za ceny za proklik. Můžeme se podívat, jak se to nastavuje, jaké možnosti jsou tady toho nastavení v manažeru. Je to v nové verzi 4.2.9, která už je na světě a ke stažení by měla být teďka už co nejdříve. Takže je to v záložce. V agendě marketing a třetí odkaz od zhora jsou XML feedy. Mám tady jak obecné nastavení, to znamená, co všechno se má do toho XML souboru nebo feedu zahrnovat, jaký název se má do toho zapisovat, jaký popis, jaký název kategorie, co všechno prostě můžu využít. A pak tady mám možnost nastavit si ty různé ceny za proklik a zase, kde si to můžu u těch výrobků nastavit. Ještě se vrátím k takové obecné funkci, a to je export a import.
Manažer, InShop Manažer v podstatě dovoluje všechny agendy exportovat a importovat. I když jsme mluvili o přidání popisu jak ke kategoriím, tak k detailu zboží, to znamená do té záložky SEO, tak já to, pokud mám toho zboží hodně, tak samozřejmě pro mě je jednodušší si to zboží, které už tam mám zadáno, vyexportovat do Excelu, tam si přidat kolonku na popis nebo vlastní titulák anebo vlastní popis, tam to doplnit a zase zpátky nahrát tady do InShop Manažera. Samozřejmě můžete ty úpravy dělat i tady, ale přece jenom v tom tabulkovém procesoru, v tom Excelu nebo podobném, se to dělá daleko rychleji a snáš. Takže záložka zboží CZ a vidím, že tady můžu nastavovat placené prokliky a navíc tady mám možnost, když mám svou firmu nebo svůj e-shop zaregistrovaný na firmy CZ, nabídnout až 5 různých produktů, které se mohou na tom firmy CZ zobrazovat. A zase si zvolím, s jakým příznakem, které ty produkty se tam mají zobrazovat. To znamená například, když si zvolím vlastní příznak 1, se můžu podívat, kde se to nastavuje na kartě zboží. Rozkliknu si kartu zboží a tady vidím hned na obecných parametrech příznaky. A tady mám uživatelský příznak 1, 2 a 3. Takže třeba ten 1. A tady jsem si označil 3, takže 1. Takhle správně. Podobně si můžu nastavit prokliky u Heureka.cz a u Google.cz nákupy si můžu zvolit buď zařadit všechny výrobky do kampaně AdWords, anebo zase do kampaně AdWords zařadit jenom určité konkrétní výrobky s nějakým příznakem. Ten XML soubor najdete na adrese. Toto je adresa teďka mého e-shopu a můžeme se na to rovnou podívat. Lomeno InShop. Tak, ta adresa je taková, já vám to hned pošlu. Místo toho ukázka inshop.cz si tam zadáte www.vašeshop.cz a ta cesta dál pokračuje stejně. Lomeno InShop, lomeno robots, lomeno products XML. A ten soubor vypadá takto. Je to v podstatě zase jsou to nějak strojově upravené informace, takže pro běžného uživatele třeba nepochopitelné, ale pro ty srovnávače a porovnávače zboží dostatečně pochopitelné a srozumitelné. Tak a tady je právě ukázka toho, jak by to vypadalo u toho vašeho e-shopu, s tím, že ten váš e-shop nahradíte svým názvem. Jaké jsou další off-page faktory, o které jsme mluvili? To je to vzájemné provázání na e-shopu. Jsou to v podstatě veškeré odkazy, co vedou v rámci vašeho e-shopu. Nemá smysl se tady asi zmiňovat o tom, že
každý detail produktu odkazuje jak na kategorii, tak na titulní stránku. Kategorie odkazují navzájem mezi sebou. Důležité, co si můžete nastavit a využívat, což je i dobrý marketingový tah a velice využívané, tak to jsou takzvané vazby mezi zbožím. Provázané zboží. Určitě to znáte a věřím, že hodně z vás to i používá na vašem e-shopu, kdy máte určité doporučené zboží k nějakým zbožím, nebo máte to třeba nazváno s tímto zbožím zákazníci nejčastěji nakupují to a to. Kde to najdete? Tak, věřím, že to už bude jenom opakování, ale podíváme se na to. Tak je to na kartě výrobku a jsou to vztahy mezi ostatními výrobky. A mám tady závložku doporučené zboží, zvlášť doporučené zboží, anebo alternativní. To znamená, mohu použít 3 různé vazby. Tady jsou nějak nazvané ty vazby, ale já si je můžu nazvat sám podle sebe, jak potřebuji. To znamená, doporučené výrobky se nemusí nazývat doporučené, ale třeba s tímto zbožím se nejčastěji nakupuje. Zvlášť doporučené zboží můžu nazvat zase jiným způsobem, alternativní zase jiným způsobem. Ta vazba funguje u všech stejně, to znamená, že se navzájem to zboží propojuje a zobrazuje se nám to tady, když se podíváme na náš ukázkový shop, tak si tady dáme vyhledat podle katalogového čísla. A mám tady nějaký počítač Lenovo a je to zrovna tady v této nabídce. Doporučujeme a k tomu 3 další produkty. Pozor na špatné provázání stránek. Teď si nejsem jistý, jestli jsem to zmínil, ale pokud budete používat takzvané ty microsite, ty podpůrné stránky na určitý segment zboží nebo určité kategorie vašeho zboží na e-shopu, anebo třeba na konkrétní produkt na tom e-shopu, tak smyslem toho samozřejmě je, aby ta stránka povídala o tom, jak je ten produkt kvalitní, jaké má přednosti, čím se vyznačuje, pro koho je použitelný. Třeba to, co se nemusí všechno vejít do toho vašeho popisu, ale samozřejmě tam musí být odkaz a nakoupit ho můžete zde. To znamená odkaz z té microsite na váš e-shop. Setkali jsme se taky s tím, že třeba byla vytvořena nějaká stránka, která se zabývala technickými parametrama, technickou dokumentací velice podrobnou k určitým strojům nebo zařízením. A bylo to tak, že v detailu produktu byl odkaz na další podrobnosti. Ten odkaz vedl na venkovní, jakoby na stránku, která byla mimo shop, ale na těch dalších podrobnostech už nebyl zpětný odkaz zpátky na ten shop. Což je samozřejmě špatně. Je to velká chyba, jak z hlediska té optimalizace, kdy vlastně toho robota vyvedete úplně někam pryč, když vás indexuje ten váš shop, tak taky z pohledu zákazníka, kdy ten zákazník se najednou ztratí, dostane se na stránku a nemá možnost jednoduše, intuitivně se dostat zpátky do toho e-shopu, i když ho ty informace zajímaly a může být tím pádem jako znechucený, co má vlastně teďka dělat. Takže pozor na to, dávejte si na to velký pozor, abyste takovým způsobem zbytečně nestratili zákazníka. Zmiňovali jsme se o propojení s Facebookem. InShop jako takový se dá propojit přímo automaticky s Facebookem a to je pomocí funkce RSS. Tady mám pro vás návod,
Tu adresu vám ještě skopíruju a rovnou pošlu. Najdete to jednoduše, když si do hledání na naší stránce zadáte RSS, tak je to vlastně přímo ta první adresa. Ale dávám vám to tady, abyste si to mohli rovnou skopírovat. A pěkný příklad, jak Facebook používá jeden náš e-shop, jsou music data. To znamená, když si dám Facebook, aha, já tady nejsem registrovaný, zkusíme. Tak, music data. Tak, a tady je přímo vlastně nabídka produktů, která se dá automaticky generovat z toho Facebooku. Dá se to udělat tak, že máte nastaveno například, že všechny novinky, které se objeví na e-shopu, se automaticky projeví v tom RSS feedu a dostanou se na váš Facebook. Pár rad, jak vytvářet zpětné odkazy. Samozřejmě, když si založíte svůj e-shop, tak a i když ho už máte založený, tak opravdu snažte se hledat nové možnosti, kam ten e-shop neustále zapisovat. Důležité je, aby ty zpětné odkazy, které tvoříte, nevznikly hned ze dne na den. Ani toto se robotům těch vyhledávačů nelíbí a nemusí to vzít, nebo mohou to vzít jako penalizaci. To znamená, radši to tvořte průběžně, dá se udělat nějaký časový harmonogram, kdy třeba každý týden vytvoříte 5 odkazů a takhle v tom pokračujete. Samozřejmě je dobrý se podívat, jak kvalitní stránka je ta, na kterou ten svůj odkaz chcete dát, jestli to má vůbec smysl, anebo nemá to smysl. Nejlepší je, když ta stránka, kam dáváte svůj zpětný odkaz na váš e-shop, má samozřejmě lepší hodnocení než váš samotný e-shop. Nepoužívejte moc takových těch oboustranných výměn, že vám někdo nabídne, já si dám vaši ikonku, vy si dejte moji. Není to dobrý, spíš se snažte vytvářet jenom ty jednosměrné odkazy, které směrují k vám na e-shop. A to je ono, prostě nepřehánějte to s tou výměnou odkazů. Co taky není moc dobrý, existují určité softwary na automatické vytváření těch odkazů. Některé jsou použitelné, některé ne, ale spíš doporučujeme, dělejte to, provádějte to ručně. Tak, když už něco provádím, tak chci vědět samozřejmě, jaký to mělo úspěch a jak to funguje. A od toho je nutná zpětná vazba a měření. Říká se, že bez měření není řízení. To znamená, když nemůžu změřit to, co jsem udělal, se mě těžko rozhoduje o tom, v čem mám pokračovat dál. A
taky se mi rozhoduje o tom těžko, zda jsem to udělal správně, anebo jsem to udělal špatně. Znovu si tady dostáváme k tomu základu, což je ta prvotní analýza. E-shop jako takový a internet jako takový je skvělé prostředí na to, abyste mohli měřit spoustu důležitých informací. Určitě to znáte, mnozí z vás. Můžete měřit počty návštěvníků, prostě odkud přicházejí, jak dlouho se tam zdržují na tom vašem e-shopu, na co se dívají, co je zajímá, když to srovnám třeba s kamenným obchodem, že jo? Tak tam těžko řeknete, dobře, tak tento zákazník, tohoto zákazníka nebo tyto zákazníky nejvíc zajímá tady ten regál s tím mojím zbožím, že jo? Ale u toho e-shopu se už to všechno dá zjistit. Taky těžko řeknete, že jakože toto konkrétní zboží, jako měl v ruce ten zákazník, že jo, v kamenné prodejně. Když na tom e-shopu, když víte, že tento detail je zajímal a toto patří mezi nejnavštěvovanější konkrétní zboží. Můžete si se změřit cesty, jak se pohybují vlastně tím vaším e-shopem. A to všechno vám slouží k tomu, že můžete ten e-shop pořád zdokonalovat. Jaké jsou teda nástroje pro to měření? V podstatě základním nástrojem, který je obecně používán a který je zdarma, je Google Analytics. Dále můžete využívat taky statistiky e-shopu a takovým velkým pomocníkem je Google AdWords, který se v této fázi pro vás dá použít jako návrh klíčových slov. Tak, ukážeme si jenom ve zkratce, jak vlastně takový Google Analytics funguje. V podstatě jedná se opravdu o to podrobné měření návštěvnosti, jak se ti návštěvníci chovají na stránce. Zjistíte, odkud vlastně ti vaši zákazníci přicházejí. Když jsme mluvili o těch zpětných odkazech, tak zjistíte, když jste si zařadili své zboží, svou nabídku zboží na zboží.cz, jestli to má smysl a kolik vlastně těch návštěvníků z toho zboží.cz přišlo. Můžete tam samozřejmě měřit konverze, to znamená, kolik zákazníků přišlo, kolik zákazníků nakoupilo, jak velkou objednávku udělalo. Těch informací je tam opravdu nepřeberné množství. Je to o Google Analytics by se udělat určitě jednodenní webinář a ještě bychom nestihli všechno. Tady je jenom takový screen, co vám Google Analytics může ukázat. Dají se zde porovnat různá časová období, to znamená, vidíte, modrý graf je návštěvnost v roce 2013, nebo 12 až 13, červený nebo oranžový graf je 11 až 12, kolik bylo zobrazení stránek, jak dlouho se třeba ti návštěvníci zdrželi na těch vašich stránkách, jestli to jsou stálí návštěvníci, anebo noví návštěvníci, to znamená vracející se nebo noví. Takovou nadstavbou určitou je Google Analytics se zaměřením na obchody, e-commerce, který dovoluje právě sledovat to, o čem jsem mluvil, ty konverze. To znamená, můžete tady zjistit, pokud si zákazník zadá určité klíčové slovo a dostane se k tomu produktu a nakoupí ho, tak jak efektivní používání toho klíčového slova je. Zjistíte si samozřejmě průměrnou hodnotu objednávky, jak dlouho mu trvalo rozhodnutí vlastně, to znamená, kdy se dostal na ten váš web poprvé a kdy až udělal nákup. Pak můžete přemýšlet, proč vlastně mu to trvalo tak dlouho. Třeba jste potřeboval odskočit. Toto se v manažeru nastaví v záložce Marketing, Google e-commerce, zatrhnete si povolit sledování návštěvnosti z Google Analytics a
tady si zadáte kód. Ten kód vám samozřejmě musí přidělit Google Analytics, to znamená vytvořit si tam účet, provést registraci, založit si Google Analytics a tady ten kód vložit do stránek, do manažera, odeslat na stránky a od tohoto okamžiku se vám začíná měřit a Google začíná sledovat váš e-shop. Tady je postup, jak by se to mělo nastavit, když už máte založený účet Google Analytics. Je tam určitá volba, která vám řekne, která vám nabízí, ano, ty webové stránky, o které mám zájem, jsou elektronickým obchodem. No a tady mám takový ten základní přehled, co všechno z toho můžu zjistit. To znamená nějaký konverzní poměr. Konverzní poměr v podstatě znamená, že pokud tady mám nějaký 2,5% nebo 2%, takže ze 100 návštěv mě vlastně 2 nebo 3 zákazníci nakoupili. Vidíte, že tady je ten konverzní poměr velice nízký. Jedná se jenom o vlastně o necelého jednoho zákazníka ze 100 návštěv. Zase, dá se na tom pracovat, to jsou všechno hodnoty, které vy můžete ovlivnit. Kolik bylo transakcí, kolik bylo nákupů, jaké byly tržby. Někdy se stává, že Google Analytics i přes různá nastavení uvádí tržby v amerických dolarech, místo aby to bylo v korunách. Průměrná hodnota objednávky. Ale bylo by to krásný. $560 jako průměrná hodnota objednávky. To je krásné. Dalším nástrojem jsou samozřejmě statistiky přímo v InShopu v manažerovi. Nejsou až tak přehledné nebo nejsou až tak podrobně propracované jako statistiky v Google Analytics. Nicméně i naši zákazníci je taky využívají, takže dál postupně rozvíjíme. Statistiky najdete zase v agendě marketing, statistiky a tady, když se podívám na náš e-shop, tak to asi moc neuvidíme, protože tu máme jenom takový ukázkový e-shop, ale no, dokonce tady máme i nějaké návštěvy, a možná nějaké objednávky. Takže takhle vypadají naše statistiky. Stačí v podstatě jenom kliknout na statistiky, nemusíte zadávat žádné heslo, žádné přihlašování, všechno funguje s heslem, který máte už jednou zadaný. Samozřejmě tam taky měříme konverze, zjišťujeme, které výrazy zákazníci nejčastěji hledali. A tady je vlastně screen těch statistik, obrázek u nějakého konkrétního e-shopu. Google AdWords. Znáte ho z toho, že se tady dají zřizovat a zakládat a nějak administrovat PPC kampaně. To jsou ty placené kampaně reklamní, kdy si napíšete nějaký reklamní text s odkazem na váš e-shop a nabídnete Google cenu za proklik na určitá klíčová slova a ten vás začne zobrazovat. Toto je ale opravdu jako už vlastně 100% placený nástroj, kdy prostě platíte za každý klik. Nicméně Google AdWords má mimo jiných výborný nástroj na návrh klíčových slov. To znamená, když si tvoříte anebo chcete upravovat texty na vašem e-shopu, tak je nejlepší si sednout, v klidu promyslet a sepsat všechna klíčová slova, která se mohou k vašemu nabízenému sortimentu vztahovat.
ale opravdu všechna. A pokud na některá zapomenete, tak můžete použít Google AdWords s tím, ať vám poradí. To znamená, zadáte si tam to, co jste vymysleli, a ten Google AdWords vám nabídne další kombinace a taky vám řekne jednu důležitou informaci, a to tu, že třeba konkrétně toto slovo, o kterém jste si mysleli, že zákazníci hledají, že to není až tak pravda. Protože třeba dřevěné hračky, sousloví se hledá, tady mám zrovna 5400 hledání za měsíc, ale sousloví dřevěné hračky pro děti se už hledají jenom 320krát. Neznamená to samozřejmě, že to sousloví klíčové slovo je nepoužitelné. Jenom vám to ukáže, jenom vám to dá určitý přehled o tom, jak vysoká je konkurence. Konkurence znamená, kolik vlastně těch jakoby e-shopů a stránek ostatních používá to vaše klíčové slovo nebo to sousloví a jak hodně je to na tom e-shopu hledaný. Google AdWords, přístup do Google AdWords získáte podobně jako Google Analytics. Pokud už máte založený účet, tak to znamená jenom tu službu zaktivnit. Co vám správné SEO zaručí? Pokud je opravdu správné, tak samozřejmě dojde ke zvýšení pozic ve vyhledávačích. To je v těch přirozených výsledcích vyhledávání. Tím samozřejmě vzroste vaše návštěvnost na shopu a velice pravděpodobně dojde i k tomu, že se zvýší počet objednávek a může dojít také k zlepšení toho konverzního poměru. Protože na ten váš e-shop se dostanou ti správní lidé, kteří našli na vašem e-shopu to, co hledali. Několikrát jsem už to tady zmiňoval, ale pro jistotu to zopakuji znova. Základním výchozím bodem, abyste mohli cokoliv dělat, je analýza současného stavu. Současného stavu vašeho e-shopu. Ta by se měla skládat z několika částí. Za prvé, je to analýza použitelnosti toho vašeho e-shopu. To znamená verze z www, bez www, jestli tam používáte nějaké nedovolené javascripty nebo video nebo něco, co třeba zpomaluje ten e-shop, co může ty zákazníky nebo cokoliv, co může toho zákazníka obtěžovat a případné mu to nepřehledné, zdlouhavé a řekne si, toto se mně prostě nelíbí. V tom případě můžete dělat další kroky, jaký chcete. Pokud bude e-shop nepřehledný, zákazník odejde. Je to samé, jako když vejdete do obchodu, kde mají místo regálů zboží poházené v krabicích na zemi, anebo regály prázdné. A na první pohled vidíte a taky cítíte, že to není ten obchod, kde byste chtěli nakupovat. Dostáváme se k podrobnější analýze a to je ta analýza těch obsahových faktorů, těch on-page, což jsou texty, nadpisy, titulek stránky, popisky, takové ty description. Samozřejmě důležitá je analýza přístupnosti, to znamená, jestli máte nastaveny chybové stránky, drobečkovou navigaci, ale v našem standardním nastavení jsou všechny tyto věci zapnuty tak, aby to fungovalo, aby to bylo nastaveno. To znamená, že v podstatě z prvotního nastavení s tím nemusíte, co se týká analýzy přístupnosti, nic dál provádět. Co je taky důležité, je samozřejmě analýza konkurence. Vy víte, že když máte e-shop s hračkama, že tady existuje dalších 10, nebo těch e-shopů samozřejmě existuje s hračkama daleko víc,
ale vy víte o dalších 10, kteří jsou vyloženě vaše přímá konkurence. A abyste tyto shopy předběhli, tak musíte zjistit, v čem oni jsou lepší. To znamená, proč se oni zobrazují víc než já v tom výsledku vyhledávání. Co používají, jaká klíčová slova používají, jaké mají odkazy, jaká používají URL. To všechno je potřeba zhodnotit. Samozřejmě do toho patří i analýza technických faktorů. Týká se to spíš těch shopů, které si třeba nějakým způsobem upravujete, aby tam nedocházelo k nějakým technickým výkyvům, prostě, které v tom standardu nejsou. Výsledek té analýzy slouží jako odrazový můstek pro úspěšnou další činnost a pro úspěšné provedení té optimalizace. Já vám tady můžu ukázat, jak taková SEO analýza vypadá. Tady jsme vytvářeli právě pro malého pomocníka CZ. Je to asi ten druhý nebo třetí stupeň té analýzy, to znamená, jakoby už téměř maximální, i když tam ještě nebyly všechny věci vyplněny, ale má 52 stránek. Jenom pro vaši zajímavost, třeba na stránce 6 je v podstatě celkový přehled, to znamená zhodnocení současného stavu, v jakém se ten e-shop nachází. Na stránce 14 je vlastně analýza uživatelské přívětivosti. To znamená a především taky doporučení. Doporučení třeba, jaké fotografie by se tam měly zobrazovat, jak by se měl upravit ten design toho shopu. Třeba, jestli má smysl uvádět nebo zobrazovat některé bloky, které třeba zákazník nepoužije, které můžou třeba spíš jako rozptylovat tu pozornost, než tu informaci správně předat. Na stránce 33 tady máme třeba analýzu konkurence, jo? To znamená dalších konkurenčních e-shopů ve srovnání s tím konkrétním e-shopem, pro který se dělá ta analýza. Celá ta analýza obsahuje nejenom zhodnocení toho stavu, ale samozřejmě taky doporučení na to, co udělat, aby jste ten nepříznivý stav narovnali a aby jste si v těch výsledcích vyhledávání polepšili. Na stránce 48 tady máme třeba jako další doporučené nějaké marketingové postupy, to znamená, co se ještě může využívat, jako co není, které cesty ještě na tom daném shopu nebyly použity a stojí za to je použít, protože jsou třeba zdarma, anebo pokud jsou placené, takže i ta investice do těch placených cest se vyplatí. Máte v podstatě dvě možnosti, jak se SEO analýzou. Buď teda si ji provedete sami, nebo se můžete obrátit přímo na nás. A to vám nabídnu na závěru prezentace, které se už pomaličku blíží. A teď je důležité, co si musíte u toho SEA uvědomit. Je to několik základních bodů. Za prvé, ta pozice ve vyhledávačích se neustále dynamicky mění. Tady se mě rovnou objevilo, co platí dnes, nemusí platit zítra. Protože ty metody opravdu, tak jako se vyvíjí celý svět a zvlášť technologie IT nebo internetové technologie, tak i vyhledávače pořád a neustále mění své metody hodnocení, tak aby se co nejvíc přiblížili požadavkům svých zákazníků. Těch, nebo svých uživatelů, těch, kteří ten vyhledávač používají. Je to logické, že jo? Protože pokud bude vyhledávač fungovat špatně, tak ho samozřejmě přestanu používat. Tím pádem mě klesne samozřejmě návštěvnost na tom vyhledávači, tím pádem nebudu moct prodat tak dobře reklamu, kterou tam chci prodávat
a jdu vlastně sám proti sobě. To znamená, ten pokrok tady neustále je. A co platí dnes? Mám tady sice nemusí platit zítra, ale řekl bych, neplatí zítra. Další důležitou věcí je si uvědomit, že SEO není jednorazová akce. To znamená, že když něco uděláte dneska a skončíte, tak si můžete být jistí, že za měsíc, možná za 2, budete úplně někde jinde a může se stát, že všichni vás předběhnou. To znamená, že neustále je potřeba sledovat, kontrolovat a měřit a vymýšlet nové věci. Jednou jsem se setkal s názorem, prosím vás, nám ten shop neprodává, můžete nám tam zapnout SEO. To prostě nejde. Pozor na nedodržování pravidel, o kterých jsme si říkali. Je poměrně těžké potom přesvědčovat nějaký ten vyhledávač, že se to stalo omylem a že to nebyl váš záměr. A přesvědčit ho znova k tomu, aby vás zařadil do těch výsledků vyhledávání. Protože v případě penalizace, v lepším případě vás posune, v horším případě vás úplně vyřadí. A taky si můžete být jistí, že pokud dneska uděláte nějakou změnu, tak se neprojeví hned zítra. Ty návštěvy vyhledávačů na vašich stránkách, nebo návštěvy těch robotů, nebo pavouků, jak se jim taky říká, vyhledávačů na vašich stránkách jsou různé. Někdy to může být ze dne na den, ale někdy to může trvat, se ty změny taky můžou projevit až za 2 měsíce. A teď moje oblíbená pasáž, dárek pro vás. Takzvané dnešní menu. Celou ukázku, vlastně, jak nastavit e-shop, jsme si ukazovali na adrese ukázka.inshop.cz. Je to v podstatě jeden z velice podvedených, podařených designů, který tady máme. A který jsme v podstatě vyvinuli proto, abychom nějak našim zákazníkům snížili to finanční zatížení při rozjezdu jejich e-shopu. Ten design obsahuje spoustu zajímavých funkcí, kdy třeba, když kliknu, zajímavých a běžných už teďka v této době pro e-shopy. Otvírání obrázku, nebo například dám koupit a zboží mě odletí do košíku. Košík se mi to tady zobrazí a vidím hned, co mám vlastně v nákupním košíku. Nejenom cenu zboží, ale i konkrétně které zboží. Můžu si tady nastavit galerii. Mám tady v kategoriích mám třeba cenový filtr. To znamená, že si řeknu, chci jenom zboží od 2300 do 14400 a mám tady místo 11 původních záznamů hned jen 6, anebo jenom 1. Dynamicky v podstatě jde o to, že jsou tady použity ty nejnovější technologie jako Ajaxové technologie, kdy nedochází k načítání celé stránky toho e-shopu, ale jenom určité části, čím samozřejmě dochází taky ke zrychlení. Když si nastavím zpátky cenový filtr, můžu tady dát filtr výrobců a říct si, tak chci jenom Apple a mám tady jenom Apple. Těch vychytávek je tady hodně. Kde to najdete? Celý popis o tom našem e-shopu, o tom našem novém designu, tak ten je tady. Já vám ho hned pošlu. A v čem spočívá ta moje nabídka? Běžná cena za originálně vytvořený design je zhruba od 30 000. My jsme si řekli, že abychom tak nezatěžovali naše zákazníky,
tak jsme vytvořili design, který stojí necelých 7 000. A protože jsem moc rád, že mě dneska posloucháte a že vám můžu předat alespoň některé z našich zkušeností, tak mám ještě cenu pro vás pro dnešní den. A to je ten dárek za 2000, kdy cena pro vás dneska je 4990 korun. Nicméně, to ještě není všechno. Věřím, že i vy chcete úspěšně prodávat a taky věřím tomu, že máme tady kvalitní odborníky, aby vám s tím mohli pomoct. A proto jsme se ještě rozhodli, že vám dáme další dárek a to je v podstatě na ten váš rozjezd, abyste mohli s tím SEO něco začít dělat, tak vám zpracujeme SEO analýzu. SEO analýzu v rozsahu, který nazýváme Starter, který běžně stojí 1990 korun. Ale my jsme tu cenu ještě snížili na 1485. Takže, pokud vás některá z těchto nabídek zajímá, a věřím, že ano, pošlete mi prosím informaci nejpozději do pondělí, takže necháme vám na rozmýšlení ještě víkend, nejpozději do pondělí na můj e-mail, který vám zase hned pošlu. A budu se těšit, že budeme dál spolupracovat. Dámy a pánové, jsem velice rád, že spolupracujete s naší firmou, že využíváte náš e-shop, Zoner InShop. Těším se i na další spolupráci. Věřím, že vám budeme moct ještě více pomoci s rozjezdem i s dalšími věcmi, co se týká vašeho e-shopu. A přeji vám krásný den. Dotazy, které jsme zatím zodpověděli, ty vám pošleme odpovědi e-mailem, tak jako odkaz na video. A těším se na setkání příště, zase v takovém hojném počtu jako dnes. Mějte se moc krásně, děkuji za vaši pozornost a naslyšenou příště.